Zdravím všechny golmany v karanténě, tady Tofy. Doufám, že jste všichni zdraví a v pohodlí vlastního domova. Abych se na ovo trochu představil, protože ne všichni můžou znát, tak jmenuji se Tomáš Viger, jsem bývalým šéf-trenérem golmanů Tatranu Střešovice a stále působícím trenérem u reprezentace České republiky do 19 let a zároveň trenérem golmanů u všech kategorií talentované mládeže Prahy a Středočeského kraje. A zároveň tedy jsem zakladatelem první golmanské akademie v České republice, která se jmenuje World Floorball Goalie Academy, kterou právě sledujete. V těchto dnech, které jsou lehce nepříznivé pro nás, pro sportovce, jakož nám je zamítnuto nebo znemožněno účastnit se tréninku ve svých klubech, tak jsem si připravil pro všechny, kterých se to týká, pro všechny golmany teda, kterých se to týká, což jsou všichni, kdo na tady to video koukají a nemají možnost trénovat, tak jsem si připravil možnost takového týdenního tréninkového plánu. Připravil jsem si 50 cvičení, 50 videí cvičení, které můžete dělat doma. Teda doufám, že všichni. Jedná se o nějaké žonglovačky, házení. Myslím si, že každý si najde i kousek prostoru na nějaké přesuny a všechny takovéhle věci, které se dají trénovat doma. A přece nikdo z nás nechce vypadnout z nějakého tempa. Potom, co se po té karanténě vrátíme do nějakého procesu, aby jsme aspoň něco chytli, tak jsem si pro vás připravil tady tu možnost. Připravil jsem si ji úplně zdarma. Ale co musíte splnit? Nebo abyste to mohli získat, tak co musíte splnit? Tak musíte mi pod tento příspěvek poslat komentář s vaším e-mailem, klubem a ročníkem narození, stačí fakt jenom rok, nemusí být nic podrobného, abych vám mohl založit hráčskou XPS kartu ve sportovním softwaru XPS Network, ve kterém já pracuji ve své akademii, kde vám potom budu schopný nabídnout ten tréninkový plán, podle kterého budete moct každý den dělat nějaké cvičení a rozvrhnout si to, nemusí to třeba týden, je tam 7 tréninkových jednotek, ale nemusí to být týdenní, může to být prostě, jestli to třeba rozhodnete na 14 dní, na měsíc klidně, když pokud nemáte moc času, což teďka moc nepředpokládám teda, ale může se to stát. Takže tak je to prostě 7 tréninkových jednotek, které vám s radostí nasdílím. A jediné, co po vás chci, tak je vlastně e-mail, klub a ročník narození. Takže pojďme se vrhnout do toho, jak nebo v čem vůbec byste pracovali, nebo v čem bych vám to posílal. A ze všeho nejdříve se podíváme na to, jak vypadá desktopová verze, neboli aplikace na počítači. Na začátku hlavní strana, to už potom vám tady k tomu všechno naposílám. Ty údaje tady, přesně proto chci, abyste mi poslali i ty kluby, ve kterých fungujete, tak abych se tady založil. Samozřejmě potom budete mít přístupy ke svým kalendáři, do kterého si potom postupně nasdílíte ten individuální plán. Pak jsou různý další věci, co by se potom týkaly do budoucí spolupráce, pokud by byl zájem. A teďka se tady vidíte vlastně, kde uvidíte ten svůj trénink, který se nasdílíte. Tady už se přesouváme rovnou k tomu tréninkovému plánu, jak vypadá. Je to vlastně brankář v karanténě. Je to přesně týdenní plán, nebo prostě 7 tréninků, jak říkám, můžete se rozhodnout, do jakých tréninků chcete. Aby vám ukázal, jak vypadá jeden trénink, tak tady nahoře jsou poznámky, které si určitě přečtete předtím, než půjdete do toho tréninku. Tady vidíte potom obsah. Na každý ten trénink se bude dát kliknout na telefonu, ale to se potom ukáže dál. Tady vidíme celý ten přehled, celý ten týden, kde je to rozepsané všechno dohromady. Tady to vy neuvidíte, nebojte se toho, vypadá to složitě, ale vy tady to vlastně neuvidíte, vy uvidíte potom ten finální produkt, který vám nasdílím. Já vám jsem viděl, že to je všechno připravené, takže pokud chcete, můžete to dostat, stačí vám poslat ten e-mail. Tohle je teda k tomu, jak bude ten trénink vypadat, samozřejmě potom, jak jsem říkal, budete to mít nasdílený takhle v kalendáři, den po dni a vy to uvidíte, v jaký den budete co muset udělat. A vesměs je to tady to všechno. Potom samozřejmě, když budete chtít, tak jsou tam hráčské karty, týmové statistiky, ale to je potom do další budoucí spolupráce. Já vám ten účet založím na chvilku.
pokud budete chtít spolupracovat dál se mnou, tak se určitě neváhejte na mě obrátit a tohoto všechno vás potom čeká. Když se potom přesuneme k tomu, v čem vy budete asi nejčastěji pracovat, což je aplikace mobilní, je víc intuitivnější a víc přehlednější, co si čtejí do toho, takže tu se taky pustíme. Je to XPS klient, je to aplikace na všechny mobilní platformy. Vidíte tady nějaký screenshoty z toho, jak to vypadá. Dole samozřejmě potom informace, máte nějakých 60 MB, takže žádný stres. Jmenuje se to XPS klient, nezaměnit za XPS Network, to je aplikace pro trenéry. Takhle uvidíte na ploše, jak vypadá. Tady se stačí přihlásit, kde vlastně přihlašovací údaje vám potom pošlu na ten mail, když mi dáte vědět, že o to máte zájem. Vyplníte si ty údaje, zadáte to, přihlásíte se. Tady potom budete mít ve sdílení složce modrá ikonka v dole na sdílenou karanténu na týden. Tady uvidíte všechny ty tréninky, budete si moci jednotlivě ten trénink rozkliknout, případně si přidat jenom ten jeden trénink. Tady samozřejmě zase poznámky, který budu rád, že si přečtete, abyste věděli, jak s tím tréninkem naložit. Tady vidíte tlačítko přidat do kalendáře, vyberete si počáteční den, od kterého chcete začít ten týden a to potvrdíte. Tady samozřejmě si můžete dát třeba ty tréninky do toho dne dva, je to jedno. To si potvrdíte, tady vám potom přistane notifikace, že to máte všechno vygenerovaný. Můžete to zavřít potom. Tady uvidíte v tom kalendáři už ty modré tečky, to je to až potom. Tady individuální tréninky, máte tam všechno den po dni, od jedničky do sedmičky. Čas je na vás, to si klidně začnete ráno, večer, to už je jedno. Samozřejmě uvidíte to i v tom kalendáři. Od pondělí do neděle všechno tam máte. A ten trénink si samozřejmě budete moc rozkliknout, abyste se koukali do té náplně. To se bude chvilku načítat. Tady uvidíte celý ten průběh. Jak jsem říkal, poznámky, přečíst, jsou tam nějaké věci, které by bylo dobré vědět před tím tréninkem. Pak je to samotný obsah, můžete kliknout na jednotlivé cvičení. V info záložce jsou dodateční poznámky k těm daným cvikům. Jo, tady v té info záložce. A zároveň samotné sety, teda samotné cvičení, můžete si ty sety přidávat, kdybyste chtěli, ale já o tom mohl vědět, že chcete si přidat prostě trochu. Samozřejmě každý to cvičení má své vlastní video, abyste věděli, jak má vypadat správné provedení. Jo, takže nebojte se, všechno je tam detailně popsané a vy s tím takhle můžete v klidu pracovat. Samozřejmě ideálně, abyste si zatrhli i absenci, docházku, to je ta ikonka vzadu, teda nahoře, kterou jsem teďka mačkal. A tam potom uvidíte všechno, teda tam uvidíte ty splněné tréninky a uvidím to i já. Jo, případně, že jste to třeba udělali, neudělali, to už je na vás. Ale takhle funguje teda XPS Network, do tady té složky vám teda přijde ta karanténa. A to je vlastně vesměs všechno, je to fakt jako jednoduchý. Jediné, co po vás budu chtít, abyste vůbec ten trénink mohli dostat, tak je poslat ten e-mail, na který já vám potom pošlu přihlašovací údaje. Mezitím si stáhnete tu aplikaci na telefon XPS klient. Jo, existuje ještě varianta XPS Network, ale to je varianta pro trenéry, kde je víc funkcí a je to pro vás zbytečně složitý, si myslím, zbytečně obtěžující, jo, když takhle řeknu. Takže XPS klient, stáhnout do telefonu, 60 mega, je to malinká aplikace. Potom, až vám přijdou ty přihlašovací údaje do té aplikace, tak s těma údajima se do té aplikace přihlásíte. Já, jakmile vám ten účet založím, tak vám hned vám nasdílím ten individuální plán, těch 7 tréninkových jednotek, abyste si potom s tím mohli naložit, jak chcete. Takže to vlastně hned po tom přihlášení uvidíte, no měli byste to vidět, kdybyste to neviděli, tak mi klidně napište ještě pod komentář, nebo do komentáře pod tady to video, že nemůžu to najít nebo něco a samozřejmě to společně
to vyřešíme. Je to všechno, jak říkám, zdarma, je to nějaká jako, nechci říct solidarita, prostě jako je to zkouška toho, zdali by se nám to třeba líbilo, protože myslím si, že momentálně tady není nikdo jiný, který by se nějak jakoby víc staral o větší kvantum golmanů. A třeba nemáte možnost za mnou přijet na individuální tréninky do Prahy, prostě to je Dogbell, tak možná tady tato varianta těch online tréninků, který vám budu moct na takhle přesně nazdílet, budeme si moct prostě v rámci toho XPS Cup psát, řešit nějaké věci, tak se vám třeba bude líbit, pokud by se vám to zalíbilo a měli byste zájem, tak to teda fungovat i do budoucna, tak určitě neváhejte se podívat na moje webovky, který hodím tady někam dolů pod video, worldfootballgoalieacademy.com, anglická a česká verze, že pokud máte anglický kámoše, tak jim to neváhejte přesdílet. Ale jak říkám, pokud byste tam měli zájem, tak tam najdete veškerý info, najdete tam vlastně i nějakou cenovou nabídku, kterou já jako disponuju a kterou já nabízím. Pokud samozřejmě možnost, že byste ty tréninky chtěli nějak odvést v rámci osobní konzultace, tak je možný ten trénink, vám ho nazdílím, připravím a potom v tu danou hodinu, kdy jsme domluvili, tak vám potom můžeme se spojit přes Skype, kde já vlastně uvidím to, jak ten trénink provádíte a můžu vám dávat okamžitou zpětnou vazbu na nějaké věci, které tam děláte. Takže určitě neváhejte, podívejte se tam, protože si myslím, že to stojí aspoň za to se na to podívat a zjistit, jestli to pro vás bude nebo ne. Ale toto je toto, co vám teďka naposílám, co vám tady dává možnost, tak je taková první vlaštovka toho, jak by to mohlo vypadat a teď záleží na vás, jestli se vám to bude líbit nebo ne. Takže to je za mě všechno, pokud byste měli nějaký jiný dotazy, určitě neváhejte psát pod tento komentář, pod toto video, komentáře a já vám okamžitě odpovím, protože jsme v karanténě a nemáme co dělat. Takže jo, jak říkám, e-mail, pokud budete mít zájem, klub a ročník, abych vám takhle mohl založit tu kartu a já měl v tom trochu přehled, z jakého klubu jste, jaký jste ročník. Na ten e-mail přijdou vám přihlašovací informace, na aplikaci, kterou si stáhnete, kterou jste viděli, XPS klient, do té se přihlásíte a máte tam trénink na 7 dní, respektive 7 tréninkových jednotek a jak si je rozvrhnete, to už jenom na vás. Díky, že jste to koukali až sem, mějte se krásně, držte se a věřím, že společně to dokážeme. Mějte se, čus.